Já poprosím úplně všechny děti, včetně těch maličkých, můžou je přinést i rodiče v náručí, aby přišli sem k nám na sál. To číslo musíte hlídat po celou dobu, co dneska v sále budete. Můžete přetancovávat. No, Lomčo, stopni si před všechny, ukazuj to. Skočila. 29, 24. Jo. Takže 29, 24 předáme teda ceny. Jo. To máme teda pro velký, ale tak bohužel budou hrát s dětmi.
dětma, se sourozencema blahopřejeme. Tak budeme pokračovat dál a je to 22.18. 22. Osmnáctka je tamhle Prdělsek. Děkujeme. 22.18. 7.13. Takže očkrtneme. 26, blahopřejeme. To je úplně nejlepší maska, takže si můžete prohlídnout. A zatleskáme jí. Devatenáctka, ale... A devatenáctka, kdo nám chybí? Už jde, 19. Jo, jsme taky něco vyhráli. Děkujeme. 79, 68 je tady slečna. 68. A to druhé číslo bylo 79. A dvě. Tak 73. Tady. A dvojka. Číslo 39 a 47. A 47 kubík. Tak. Onen, jedna, na, tři. Jedna. Škrtám. 38, 58. 38. A 58, kdo má 58? Která věnovala hodně svých dobrod, které teda dostáváte. Takže...